Tak jo, čeká nás určitě hezké počasí a pěkné překvapení. Dorazili jsme na místo. Takže vy potom zase vyjdete tudy. Nespěchejte, nestrkejte. Vy jste poslouchali, tak víš, co jsou to mukasy. Nože jsme taky říkali. Já vím. Vycpaniny. Taky vycpaniny. A šípy. Šáhni, jestli je špičatej. Ostrej. Je ostrej. Já to taky měl na zádech, tento úlec, aby se mu neplet, když jel třeba na koni nebo někam běžel. To je dýmkovej tomahawk, protože jak je tady ta hlavička, tam se dávalo co? Co se tam dávalo? Indiána. Takže jenom ty nejstatečnější indiáni měli potom ty válečnické čelenky. No a taková největší a nejzajímavější skupina indiánů to byly právě prérijní indiáni a to jsou ty, co známe třeba z filmů. Ty jezdili na koních, po těch prériích měli ty týpí, kde bydleli, tu si posloužilo to obydlí. A ty lovili bizony. Klobouk, to neměl kvůli parádě, ale protože když seděl celý den na koni v sedle a hlídal ty krávy, pracovní nástroj kovboje bylo do pravý ruky, dlaní nahoru, takhle to chytíš, do levý si chytneš ten konec, zamíříš a takhle jako z boku, jo. Do lasa nejíst taky je to jednoduché. Teď se ovládá zápěstím. Jenom takhle tím zápěstím rukou vůbec nehejbu a můžu si vlastně... Výborně, jo? Tak, perfektní potle. Skvělé, Agnes. Dobrý. Trošku ven. Ukaž se mi. Do balíku podle mě na tajňáku. A musíš koukat, že to takhle. Dobrý, stůj v pohodě, výborně. Tamhle to Takže jde. seberte. Teď jasně, někam na jiný stanoviště. Tak a naši indiáni, no tam má krásně připraveno Natálka. Tak a už se na vás koukám. Tak, takhle udělej pěstičku, zavři, takhle si to opřeš, přesně. Výborně, a chytí, perfekt, tak se sbírá. Ještě jednou. Koukni se. Hele. No skoro daní, prima. Hej Vojto, proč u té pušky Lamíři. Výborně. Skvělé. jdeme na laso, nám to ještě nebyli, laso. Zaseď se. No vidíš to? Pust to. Ano. Ale já si to i takhle nahoře.
Vítku, víš co? Počkejte. Můžete si je i vyfotit, děti. Jo? Já nemám. Vítku, víš co, když máš jenom ty, hej, víš co, když jezdila, tak si mám fanku, tak si mám fanku, všechno se, a prostě, že vás nejde, a pak se povleze všechno. Takže došli jsme tady na most. Pojďte, ještě se koukneme. V roce 2015 byl na Formule. A jako říkám, dělal Tamhle je ten karaván, co jsme šli kolem něj. Vítku, ty tady. A tady ty rodiče budou mít kachne. Mirotice. Krásná živá oblast. Dobré. Pošleme sem tu druhou skupinu, tady si můžou Tady to i spadne, odpočívat. pozorte! Tady to přepadne. Myslíš, že bych spadla? Jo, Mám kamenný, neboj. A to...